dobře zakončená, OK? Chci k němu. Čeby! Pojď! Dobrý, fakt. Ríči, zůstaneš! Ríči, stůj! Pojď! Dělej! Startuj! Pojď! Znova! A jdeš! Dělej! Musíš. Pojď si, pojď! Neboj se! Neboj! Znova! Znova žlutá! Znova! Výstup! Nahoru! Hrej! Dělej! Volman, klid! Ještě, pomůžeš? Dobrý. Ano! Ahoru! Ještě Petr. Pojď, verbalon, pojď, hned jedem. Tome, velká gratulace k prvnímu vítězství. Díky. Zkusíš mě to zhodnotit? Určitě. Tak první poločas si myslím, že byl určitě zlepší z naší strany, víc jsme dominovali, drželi jsme míč, soupeř byl ve středním bloku i v hlubokém občas, my jsme se tam těžko dostávali, ale měli jsme hodně střel spoza 16, první poločas skončil 0-0 a ve druhém poločase se paradoxně hra trochu vyrovnala, Zlín začal být trošku nebezpečnější, ale potom zase vznikaly prostory na chyby, které jsme jako potrestali a nakonec zasloužené vítězství 3-0. Pěkná návštěva. Výborná. Fanoušku strašně moc, rodičům děkujem, byla to výborná atmosféra. Co tě čeká za týden? Za týden jedeme na Baník. 3 body nebo těžký boj? Jasně, jedeme si pro 3 body. Díky za tvůj čas, ať se ti daří, ahoj. Ahoj.